Z obou stran řeky Moravy se do Velkých Pavlovic sjelo 12 fotografů, aby zde vystavili svá díla na téma Lidé v pohybu. Takové bylo totiž zadání letošní vernisáže, která byla výsledkem společné činnosti velkopavlovických a senických amatérských fotografů. Naše město Senica malo nadviazanú spoluprácu s Velkými Pavlovicami. Chodili jsme sem na všelijaké kulturné podujatia a tak nás napadlo, že by sme mohli spolupracovať aj v rámci fotografie. S pani Ružičkou jsme dali dokopy projekt a tým sa ta spolupráca začala. Tieto projekty bývajú každý rok iné. Tento rok jsme mali dvojmesačný taký workshop, kde výsledkom ktorého boli práve tieto fotografie. Mávame rôznych lektorov, mali sme pána Petra Drábeka, pani Petru Cepkovú a teraz je to pán Peter Hančarič. Moja práca na tomto tvorivom, na tejto tvorivej dielni postavala z toho, že sme sa stretli dvakrát. Na ten prvýkrát sme spoločne odprezentovali nejaké riešenia fotografické situácie, ktoré súviseli s témou, teda s tým pohybom. No a potom sme mali terénne cvičenie. No a druhá fáza potom bola taká, vlastne sme sa stretli v Senici a tam sme už priamo konzultovali nafotografované zábery, vybrali sme, ktorý je lepší, čo spolu funguje, čo nefunguje a pripravovali sme dramaturgiu na túto výstavu, kde sa dneska nachádzame. Základ skupiny je pochopiteľne pořád stejný, máme takové kmenové fotografy, kteří sa vždycky přidají, ale rádi přibereme jakéhokoliv dalšího zájemce, ktorý je ochotný sa vzdelávať. Cílem je, aby fotografové, kteří jsou amatérští a musí hodně peněz vložit už do těch fotografií, které dají udělat, tak aby vlastně my jsme za ně zaplatili to vzdělávání toho odborného lektora, kterého oni sami by si pravděpodobně vůbec nemohli dovolit. Takže finanční prostředky buď z projektu tady u nás, nebo z projektu Záhorského osvětového střediska snažíme se každý rok vystřídat, tak ty jsou určeny na lektora, který s nimi potom pracuje. Vlastně cílem je, aby se mohli oni sami vzdělávat a zlepšovat. Město Velké Pavlovice a Záhorské osvětové středisko Senica letos oslavilo jubilejní 10. ročník spolupráce. Fotografické projekty se střídavě odehrávají buď na Slovensku, nebo právě ve Velkých Pavlovicích. Ten základní workshop se konal v Pavlovicích, to znamená finanční náklady toho workshopu opravdu neslo město Velké Pavlovice a město nemá vlastně jak požádat o ty finanční prostředky, to znamená, pokud chce fotografii podpořit, musí je opravdu dát z vlastního rozpočtu. Autoři představili svůj pohled na zadané téma celkem na 54 velkoformátových fotografiích. Ten pohyb tej fotografii, treba si to uvedomiť takú vec, že to kedysi nebolo úplne bežné, teraz že máme rôzne momentky z dovoleniek, že vieme sa fotografovať svoje dieťa na bicykli, ako rýchlo uteká, alebo bicykluje sa, ako niekto pláva. A zrazu tá doba tak postupila technologicky, že tá mágia tej fotografie, to zamrazenie toho času je dostupné naozaj každému a vôbec to nestratilo na tom svojom čare, možno práve naopak. Máme väčšie a väčšie archívy tých svojich nejakých rodinných kroník, ale teda aj sveta všeobecne. Táto téma je zaujímavá a je to taká výzva pre fotografov, pretože odfotiť človeka v pohybe je náročné a aby z toho vyšla aj dobrá fotka, tak ten človek musí veľa skúšať, aby jedna z nich vyšla. My sme fotili vždycky tak nejak nejaký kytičky, prírodu a tak podobne, ale práce s lidma je daleko těžší, takže to byl další posun. Tak si myslím, že tady ty workshopy mě posouvají dál a dál a někdy si s tím tématem nevím rady, říkám si, není to zrovna můj šálek čaje, ale zkusím to a ono to vyjde. Já jsem trošku introvert, takže ty lidi v pohybu jsem si s tím trošku nevěděla rady, ale nakonec jsme nafotili něco a myslím si, že to není špatný. No. Výstavu fotografií můžete navštívit do 30. listopadu ve výstavním sále Městského úřadu Velké Pavlovice.